Intersonic uvádí. V hlavních rolích Čas pomsty. Dále hrají hudba, kostýmy, výprava, kamera, scénář, produkce, režie. A to je horko. Vám není horko? Já mám takovou představu. Nejkrásnější představu, jakou jsem kdy měl. A to je horko. Vám není? Tak mám tu představu, že si dám chlazený Budweiser. Chlazený, orosený Budweiser. To by se vám nelíbilo? Pivo Budweiser. Buď se, Eddy. Nech mě bejt, princi, zdá se mi sen. Přilepil se na nás Polda. Ha, cože Polda, to je pokaždý. Pokaždý na téhle cestě a teď mě nech spát. Je na motorce a máme zajet ke kraji. Dobrá. Připrav si nákladní listy a nech to na mě. Jasně. Dávej bacha, Eddy. Dobrý večer. Já vím, že mi řeknete, že jedeme moc rychle. Já mu to říkal, kdyby jednou, ale nejmín tisíckrát, ať si dává bacha na té zatracené rovině. Vymkne se ti to z rukou, ani nevíš jak. Puste nás, jinak je fakt dobrý. Dám na něj pozor. To není kvůli rychlosti. Praskl vám plášť, levý zadní tandem. Vážně? Jo. Fakt? No podívejte se na to. Ježiši, teda ušetřil, to se musí nechat. Ušetřil jste nám fakt pekelný trable, to vám teda řek. Ruce na nákladě. To mám na ochranu. No, na ochranu čeho? No tak ven s tím, co vezete? Jsem se, co vezete, otevři to. No tak, otevři to. Eddy! Proboha! Eddy! Princi... Promiň. Eddy! Eddy!
o 9 měsíců později. Velmene Anthony Sandy, stát Kalifornie, vás uznal vinným za vraždu dálničního policisty L.T. Jacobse a odsuzuje vás tímto na neméně než 20 a ne více než 35 let vězení. Ve vězeňské nemocnici zůstanete až do zotavení a poté budete převezen do mužské věznice v San Gorgonio, kde začnete s výkonem trestu. Sandy, chcete k tomu něco říci? Chtěl bych, ale ne tady. Já ho sejmu. Ty to zatím. Běž na kopec. Čůrat. Byl jsem před 20 minutama. Tak to budeš muset jít ještě jednou. Dělej. A kde to vůbec jsme? Tamhle. Ježiš. Nerouhej se, zabijáku Poldu. Si to nepůjde. Nedal byste mi trochu vody? Ha? To si uhod. Ses taky schutí zahryz, co? Nechám ti tu trochu. Už musím jít. Thank you.
Je mi líto, ale neklape to. Není v tom nikdo jiný, Majku. Vážně ne. Prostě je to... Nevím. Je mi s tebou dobře. Je to pohodlný. A co je špatného na pohodlí? Co je špatného na dobrým pocitu? Zůstaň mi to. Prosím. Počkej. Nejde to. Prostě nemůžu, Michaele. Rito, počkej. Jdi někam. Sakra. Dej tu hadici zpátky. Majku! Majku! Stoj! Pozor na tu holku! Zrovna přijíždí, máme to pod kontrolou. Cože? Co je zase? Jo, vidím, už jsou tady. Šerife Sopejdo, to jsou detektivové, co vraha původně zatkli. Frank Reverence, Jack Rudisil. Jste tu rychle. Kdybyste znal Sentyho, mluvil byste jinak. Já a můj partner jsme to už nemohli vydržet, šerife. Policista, co Senty loni v červnu zabil, byl můj kámoš. Chápu, poručíku, promiňte. Hlásí nám, že má Senty rukojmí. Ženo, mám tady předběžnou identifikaci. Rita Meriková, 28 let, bydlí ve Victorville. Zřejmě stála u pumpy a on ji unesl. Ukradl jí auto. Dostanu odměnu, vidíte. Přesně tak, jdeme. Promiňte, šerife, právě jsme u pumpy našli její kabelku. Myslela jsem, že by vás to mohlo zajímat. Pracovali jsme spolu ve Victorville. Jako zástupci šerifa. Hej, jen klid, ano! Chcete tu poušť, znáte šerife, kam mohl sakra jet? Jediný, co vám můžu říct, poručíku, je, že je to 6000 čtverečních mil písku a kamení. Bůh ví, kolik tam je cest takového těch stezek. Co je jistý, že když se o to dostane, tak to může být kdekoliv. Tak pokračujte. Tak skoč. Stejně na ně celýho nemyslíš.
kdyby utekl, nemá kam jít. Odtud je to do LA asi 120 mil. Vy ho přece znáte, poručíku. Myslíte, že to zkusí? Já nevím, záleží na tom, co má v plánu. Tisk k tomu nepustíme. Nikdo nesmí vědět, kdo je rukojmí. To je dobře. Kdyby se to Sandy dozvěděl, zabije jí. Jestli ten parchant vyleze tady, tak je náš. Jestli tam, je váš. A je mi jedno, kdo ho zatkne. Město, okres, kdokoliv. Jediný. Co vím, je, že Senty už jednoho Poldu zabil. A teď má v ruce dalšího. Chápu, že máte osobní zájem na té dámě, zástupkyni Merikové. Přesně tak. Nevím, jestli vás to uklidní, ale teď na to máme zájem všichni. Je to zájem nás všech. Smím? Chceš jednu? Jak se jmenuješ? Co se staráš o mýmé? Promiň, jen se ptám, to je jedno. Co jsi udělal? Co jsi proved? Něco vážného? Na to se vykašli. Co jsi zač? Z nějakého plátku? Jen pumpuj, starouši. Co dál pro tebe můžu udělat, ty parchante? Míchaný vajíčka? Dát ti svůj ranč? Telefon tady není, zlato. A na útěk radši zapomeň. S první pomocí. Jedeš někam, kde se to bude hodit? Jseš přesně takový, jak jsme si mysleli. Jdu jen v tvých stopách, starouši. Tu ženskou tady nechám, tak ji zavezeš rovnou na policii, viď? Počkej, až ti seberu tu tvou brokovnici a provrtám ti do zadku ještě jednu díru. A když ti nákladák roztrhám na cucky, ty ho dáš stejně dohromady, že jo? Na to si dobrej, spravíš snad úplně všechno. Některé věci už nejdou spravit. Ale zkoušel jsi to. Měl jsem čas.
mám ho i teď. Jo, ale já ne. Kvůli tvý matce odpočívej v pokoji. Kvůli matce? To sedí, hlavně od tebe. Kdo to byl? Jeden starý kriminálník. Můj táta. Kde to jsme, sakra? Starost, najdou ho. Ale to už budem pořádně daleko. No tak jdem. Skvělý. Pěkný den. Já věděla, že si mám vzít boty bez podpatku. Proč se sakra nikdy neposlechnu? Maro. Senti, jak se vede? Pohoda. Ahoj. Koukni na to štěně. Doklad o prodeji je v přihrádce na rukavice. To auto je ze skladu, tak bys měl mít den dva pokojí, dobrá? Proč jsi přivedla kluka? Kdo myslíš, že to auto ukrad? Tak ty jsi ho štípnul, Edgy. Že váháš, kámo? A co je? Ať se ani nepohne. Pojď sem. Au. A pojď. To je fakt moc chytrý. Dobrý začátek. Krást auta. Udělal jsem to pro tebe, víš? Chci být jako ty. Jako já. Skvělý. Co je dneska za den? No co je za den? Čtvrtek. Čtvrtek. Co je za den, se ptám? Pátek. V neděli už budu mrtvý. To by se ti líbilo? To bys chtěl taky? Ne. Neslyším tě. Ne. Neslyším ne. tě.
Hele. Tvůj táta umřel, protože já byl blbej a pomalej a nepomohl mu. Ale v tvým případě pomalej nebudu. Jasný? Mstít, viď? Senty, prosím tě, nebuď blázen. Eddie je pryč, ať si ty zatracený peníze nechaj. Senty, AG a já to nepotřebujeme. Prosím. A co uděláš s ní? Jakou máš velikost? Asi by si potřebovala o číslo větší. Kdo byla ta žena? Je to Eddieho žena, viď? A kdo je ten Eddie? Musíme se s ním taky setkat. Žena Eddieho Turnera, a ty nevíš, kde je? Proč jsem tě tam na celou noc dal? Nechá si telefonovat do toho podělaného holičství. Ještě před dvěma týdny bydlela ve stationu. Našli jsme ten ukradený pick-up, pane, na dně kanionu v Riverside. Jsem rád, že aspoň někdo dělá svoji práci. Chcete to vidět? Venku čekají auta. Jo, hned jsem tam. Hele, Franku, ty víš, kam Senty jede. Není takovej blázen, přece není tak blbej. To není. Pošli tam auto a řekni jim, ať si dávají pozor. Paco, pojď sem. Sežeň pár auta, počkej tady. Ano, pane. Zůstanu ve styku. Sentyho seznám návštěv ve vězení. Je docela populární, co? Mám tady nejnovější zprávy o rukojmí. Je to Rita Meriková, 28. Říkají jí něžná Rita, ale není to žádná hlídačka parkoviště. Je silná takovej ten typ za spravedlnost. Je už 6 let v šerifově oddělení, 2x napomenuta za násilí. Ta Meriková není žádná bábovka, poručíku. Její táta, zástupce šerifa, byl zabit ve službě. V San Francisku dostal nejvíc vyznamenání. Šerife, poručíku? Má 2 bratry, jeden z nich je dálniční hlídka na Aljašce a druhý je u vojenského loďstva na Filipínách. Myslím, že ta ženská má i vaječníky z olova. Ha, možná toho Sentyho odrovná sama, alespoň nebudou mít daňoví poplatníci takový trable. Jo, ještě jedna věc. Ten Polda na motorce, co ho Senty zabil. Jacobs, LT. A jasně, Jacobs. Sdělte o něm něco tisku. Truchlící vdova, děti bez otce. Však víte. A nechci, aby si toho padoucha Sentyho někdo zidealizoval. Chci, aby bylo jasný, jak tady lidi trpí. Zůstaňte ve svých vozech. Je to jen pouhá dopravní kontrola. Opakuji, zůstaňte ve svých vozech. Co nejdříve vás... Pojď ven, pojď. Nerad bych to použil.
Au. Dvojka tam. Když si těch zkoušek na detektiva udělat miliona, stejně to nepomůže, no ne? Henry poprvé zatčen v 16 letech. Závažnost jeho zločinů lze kvalifikovat jako nejvyšší provinění za vraždu policisty, odsouzen k trestu odnětí svobody ve výši 25 let. Jsem ty policajty od prásk. Kde ses to naučila, sakra? Kvůli svý obraně. Dělej, Amazonko. Tudy. A se. Pohni zatkem. Jdeme. Děkuju, zatím se mějte. Díky. Příště, až přijdete, dám vám 10% slevu. Jak to jde? To již pátek, víkend začíná. Tak co vážení, půl anebo celou hodinu? Celou noc. No, tomu říkám láska. Tak to máme 62 bek. Chcete se ubytovat? Hned to bude, pane a paní Smithovi. Hned vám dám na zpátek. Nedělejte nic neuváženého. Policie ze tří okresů je vám na blízku. Dostaneme vás z toho bez úkladu. Nech otevřeno. Proč? Chceš se na mě koukat? Klidně tě budu hlídat i ve sprše, jestli budeš blbě kecat. Pokoji zůstaneme. Proč to chceš vědět? Chci si vyprat kalhotky. A nevím, jestli mi uschnou.
Čím se normálně živíš? Cože? Co děláš? Když zrovna netrénuješ kung fu. Jsem barvička. Co to jako je? Barvím vlasy v jednom salonu. Nikdo je neviděl, nikdo je nezná, nikdo neumí anglicky. Sakra. Co tady děláš? Chci vám pomoct. Šerif Sopejda mě uvolnil ze služby. Díky, ale nevím, jestli ti to bude třeba. To je v pořádku. Mluvíš španělsky, mládenče? Dovedu nadávat. Tak to využij. Pojď, hoku, dám ti práci. Vidíš ty požírače fazolí? Tak je zpracuj, aby ti v tom pomohli. A co vy? Přestaňte se kopat do zadku. Vyčistěte okolí. Chci každý pohřešovaný auto, kolo, nákupní vozík a skateboard. Jděte! Potřebuju hodinu spát a pak půjdem. Nevypínejte. To je tvůj hrdina, viď? Bandita, který umírá s pistolí v ruce. Proč chceš zemřít? Myslíš, že je to romantika? Myslíš, že na tebou nějaká holka uroní slzu? Čekám tady už přes hodinu. Já jsem tady čekal přes 8 let. Park je tam, ne? Jo, pojď, lehni si. Budu. Jen se chci ujistit, že trávník je pořád zelený a stromy rostou. Je tu někdo? Co se ti stalo? Doufám, že mi jednou nevrazíš, abych byla sticha. Dozorce mě chtěl zabít včera v noci. Dozorce tě chtěl zabít? Proč? Někdo mu zaplatil. Kdo? Někdo, s kým se setkám asi tak za 2 hodiny. Za chvíli to vyletí do vzduchu. Kdo jsou ti hoši? Bezvýznamní jedinci bez zodpovědnosti. Ztratili hlavu. Tohle bylo příliš velký. On je fakt velký zvíře a já se s ním chci potkat. Kolik je? 10:30. Do háje. Dělej. Vlez dovnitř.
pustíš? Jo, jasně. Kde? Tady v Kravský zemi? To je zem koňů. Bude se ti tady líbit. Hodně bohatých lidí tady má umělý ranče. Aha, tak tady bydlí ten, co tě nechal zabít. Tak sem se teď chystáš, viď? Viď? Chtěla si tu jízdu skončit? Jsi volná. A kde to k sakru jsme? Konečná. Tady? Oh, bože. Dřív než za půl hodiny se na silnici nedostanu. No tak, stejně už ti nemůžu ublížit, ne? Ty lidi, co jsi na tomhle malým dobrodružství potkala, zapomeň na ně. Senti! Senti! Sakra, no to je skvělý. Policie. Potřebuju rychle nějaký informace. Jsou tady v okolí nějaký ranče? Cože? Ranče, víte takový ty místa, kde lidi jezdí na koni? Jo, něco na ježdění bych měl, dámo. Tak s tím bude problém, kámo. Hej, no tak, dám ti za to kilo zlata. Z postele bych tě nedožil. Jo, vypadá dobře. Teď se musel. Hej, neznáš nějaký ranče tady v okolí? Jeden je nahoře nad kaňonem. Hele, potřebuju tvůj stroj, jsem zástupce šerifa a tohle je policejní akce. Vidíš, to je sedadlo pro čupky. Víš, proč se tomu tak říká? Ne, proč? Kde myslíš, že je? Zavolej Jimmyho Šušajna. Co pak jsem tvoje sekretářka? Ester. Neznám jeho číslo. S tím prolhaným Číňanem se nebavím. Zavolej. Proč to číslo? Pomůžu ti, Brouku. Nezahrávej si, Ester. Myslel jsi, že jsem na tebe zapomněla. Byl jsi to vždycky ty, Brouku. Udělej mi to, zlato. Zavolej Jimmyho Šušajna. Poslouchej mě, ty parchante. Drž hobu! Je skoro 11. V jednu buď ve skladu. Sám.
Chci svůj a taky Eddieho podíl. Chci všechno dneska v noci. Nebo oddělám všechny. Všechny. Sakru. Tohle je Severencův dům. To je Severencova žena. Na co ty nepřijdeš? No. Představ se. Počkej. Jaký typ motorky to byl? Bílá Yamaha. Aha. Ta holka nebyla normální, uměla karate, kung fu nebo něco takového. Jo, něco takového. Vážně? To je on! Parchant jede! Jeďte za ním! Jeho žena. Žet ENA. Idiote. Zavolej mi ho. Jo, dobře. Rozumím. Donutil mě zavolat Číňanovi. Jede tam teď v noci. Asi to nic není, šerife, ale... Víte, že to byl Severance, kdo letos zatkl Sentio za vraždu policajta. Něco tu nehraje. Před 11 lety byl Sentý zatčen za krádež auta, bylo mu 17. A taky Severance? Přesně tak. No, já si myslím, že to nic neznamená. Ne. Franku? Byl v naší ložnici. Dotýkal se mě. Děkuju, seržante. Hned se podle toho zařídíme. Pane, co jste se dozvěděl? Týkalo se to Rity, vidíte? Máš stejný informace jako všichni. Sentý je na 14. východní. Vrať se na svoje místo. Bylo toho víc, určitě. Bylo to na vás vidět. Prosím vás, Severance. Co chceš? Chceš, aby ta holka zařvala? To chceš? Co? Tak to by stačilo, Severance. Mám nápad. Postarejte se o tohle kovboje, šerife, než zazve další polda. Balí. Ježiši Kriste, Franku. Není náhodou moratorium na tyhle příšerný doutníky, co kouříš? Uklidňuje to. Zkus taky jeden. Ne, mý nervy jsou v pořádku. To jsem nebyl já, kdo couvl, když jsme to mohli skončit. Měl si vyřídit Sentyho už v nemocnici. Jedna minuta prásk. Práska je po všem.
Říkal jsem už milionkrát, když překročit zákon, tak s poldama, jedině s poldama. Bylo šílenství jít do toho s tím šušajnem podělaným a nechat Sentyho řídit. Ten parchant teď určitě všechno vykecá tý debilní policajce. Ne, si vedle Rudy. To je proti jeho zásadám. A člověk jako Senty nemá nic jiného než zásady. Máš ho rád? Vždycky jsem ho měl rád. Ale zabiju ho. Severence tě ve vězení pokusil zabít, to smyslel, že jo? Proč? Protože v tom jel s tebou. No, pěkně děkuju. Všechno je nějak spojený s tímhle místem, viď? Bude tady i Severence. Kruci jsem týno tak. Dá se ta tvoje pusa vypnout. Víš, vážně začíná. Zbavte se všech aut, kromě šéfova. Ostatní do garáží. Nech mě hádat. Jimmy Shoeshine? S tím parchantem to nezvorej. Jasně. Pašovaný auta. Aha. Tak to jste tenkrát převáželi, když to ten Polda odnes. Jenomže ty jsi nikoho nezabil, viď? Ty jsi nikoho nezabil. Chceš vědět, jak to bylo dál? Tak sleduj, co bude teď. Senty. Mohl bys utíct. Udělej to, Senty, pomůžu ti. Tak už jsi tam. Fajn. Jo, jsem Santy. Jsem tak, jak jsi to chtěl. Mám tvoje peníze. Nechci žádný trable. Kde jsi? Tady. Uvidíš venku moje... auto. Běž rovnou do kanceláře. Tvoje auto? A to jako Rolls? Nebo ten sedán? Šéfe, ten hajzl je ve vašem Rollsu. Sakra! Vylez ven, Jim. Sám. Jen ty. A s penězma. Naučil ses to ode mě. Dobrá. Už tam jdu. Zůstaň, kde jsi. Parchant jeden! Střílej do šéfova Rollsu! Běžte odsud. Dodělejte ho. Je prázdný. Kde je ten chlap? Nikdo tu není. Sakra! Prohledejte to tady.
tohle jsem se těšil. Já bych ho nepodceňoval. Je nebezpečný. Je to řidič, ne zabiják. A já to umím. Všeho moc škodí. Jimmy. Je to levnější. Přestaň! Každý z nich stojí víc než tvůj život. Živej se odtud, nedostaneš se tý. Vyhrál jsi. Přestaň. Udělal jsi tady z toho vrchoviště. Vylez sem. Věř mi.
Au! Parchant jeden! Že jsi řidič, ty seš zabiják, ty hajzle! To se nediv. Měl bys asi zavolat pojišťováky. A... Trezor je načasovaný. Nemůžu ho otevřít. Vážně, Jimmy? Tik, tak, tik. Nebuď svok, Santý. No tak, snažil jsem se ti pomoct. Po Edim si byl na řadě, tak. Ty. Severance tě chtěl oddělat tik. Už v nemocnici. Zavolal jsem ti právníka. Tak. Čas vypršel. Můžeš ten sejf otevřít s koulema? Nebo bez nich? První možnost. Vypadá to, že jsme o to nejlepší už přišli. Neměj strach, Rudy. Severance. Proč jsi šel do Severancova domu, abys mi zavolal, a? Proč jsi nešel do budky? Chtěl jsem ušetřit. Ne, jsi chytrej, Santý. Naučil ses ode mě. Věděl jsi, že ta čupka zavolá Severance. Věděl jsi, že sem přijde. Poldové by tady měli být každou chvíli. Uklidni se, my jsme Poldové. Je to trochu víc než tvůj podíl. A co můj úrok? Pomůžu ti dostat Severance. Hele, Santý, jsme na tom stejně. Severance mě taky musí zabít. Nechoď do toho sám. Věř mi. Uč se ode mě. Já se učím, Jimmy. Přinesu si něco většího. Sakra, koukni na to. Postarám se o něj. Ty sežeň artilérii. Kde je Rita? Je v pořádku? Zůstaň vzadu, ty idiote! Myslel jsem, že budete potřebovat pomoc. Tak ty chceš pomoc! Ty padni o to! Severance! Santy je v kanclu! Střílejte! Do okna! Rudy! Dej taky jednu Jimmymu! Znáte? To je přece AK-47. Co se tam v sakru děje? Chytrý Polda, cowboy. Tata, na co tak chci? Máš robit to? Proč
Lučík Severenc má automatické zbraně. Zabil dalšího policistu. Běžte na druhou stranu parkoviště. Zapte ho! Co je tohle? Co tady? Jsem Borda, neposlouchejte ho! Nic z toho, co říká, zastřelil Majka! Majka? Kdo to je? Severenc ho právě zabil před 10 vteřinama! Ne, Senty! Já nevím, kdo je kdo, jenom vím, že je to poručík kriminálky! Co chcete? Mám se legitimovat? To bude dobrý! Ne, nebude, jestli mě neposlechnete! Jsem policajt! Schovejte se a buďte sticha! Hej! Cvok, vypadni. Máš ještě šanci, vzdej se. Komu? Severencovi? Viděla jsem, jak Severenc zastřelil Michaela. Musí mě vyslechnout, přinutím je. Budu tvůj svědek. Řekl jsem ti, vypadni. Jsem zástupce šerifa, zatýkám tě. Co to krucinál děláš? Mě poslechnou. Jsem Polda. Jsem jeden z nich. Nestřílet, je pod mým dozorem. No tak, hni sebou. Vstaň. Je to trik? Ta čupka je s ním. Začíná to tady smrdět. Sakra, nemůžeš chvíli držet hlavu. Zavolám pomoc. Proč? Proč, Michael? Ty kreteni s oznakama. Kdybych byla chlap, poslechli by mě. Kdybych byla můj táta nebo můj brácha, kdybych měla ptáka, tak by mě alespoň někdo bral vážně. Proč musíš být tak zatraceně nevinnej? Policie Los Angeles, všechno je v pořádku, máme to pod kontrolou. Severanci, co se tady k sakru děje? Máte nás chránit! Policie Los Angeles, máme to pod kontrolou. Děláme, co můžeme, poručíku. Jo, jo. Nemůžeme zablokovat dopravu v každé... Jo, slyšel jsem. Nebyl se dát nějaký přesnější instrukce. Poslouchej, ty huso. Je tam moc silnic a my máme jen omezený počet aut, poručíku. Ale nežvaňte o tom, kolik je tam silnic, to mě nezajímá. Nemám víc aut, poručíku. Sakra, to je váš problém. Senty má náskok a auto, co udělá 170 mil za hodinu. Jasný? Šerife,
Senty vám oddělal Agnose. Chladnokrevně ho odpráskl. Ježíši Kriste. Běžte, běžte dovnitř. Je jenom jedno místo, kam by šel. Poušť, Jukový háj. Jukový háj. Jestli se tam Senty dostane, může vylézt kdekoliv. V Mexiku, v Nevadě. Zablokujte silnice do pouště, tam pojede. Víš hodně o Sentym, že? Když jsi se mnou mluvil. No, šukala se s ním od prvního dne. Frenku? Ta holka, tu sejměte taky. Radio. Heleďte, potřebuju helikoptéru. Asi budem potřebovat celý vojenský letectvo. Argot, jak se do toho leze? Sundej si klobouk. Dědoháje. Senty, showstar stojí ženou. Mockrát, je mockrát. To není dobrý. Lou Pipsky říkal, kámoš je ten, kdo nešuká tvoji ženu. Takže to můžeme Sentyho vyloučit. Nikdy jsem neřekl, že Senty byl kámoš. Říkal jsem, že byl jako můj syn. To je ještě horší, ne? Jo, je. Pomoc. Že už je tvoje fotka v černé kronice. Měla jsi jít včas od toho. Ty to ještě nechápeš, vi? Co nechám? Jou! Nic. Jen tak pojedeme, nebo máš něco určitýho v plánu? Jo, pojedeme pryč. Mohla bych se zeptat, kam? Je to velká poušť a nemají nic, s čím by tohle dohnali. Zvláštní. Vypadají trochu jako lidi, viď? Myslíš Yuki? Jo. Mormonští osadníci říkali, že vypadají jako prorok Josue. Proto to jméno. Abyste to všichni věděli, rukojmí je vyloučeno. Takže ji nebudeme respektovat. Před 40 minutama byl vydán zatykač na zástupkyni Merikovou. Není považována za unesenou, ale za spolupachatelku. Má stejný výcvik jako vy všichni. Může být nebezpečný. Možná i nebezpečnější než Senty. Šerife Sopeido.
Máme tady něco nepříjemného. Před 12 hodinama zastřelil šerifa Moavského okresu Michaela Agrose, možná, že ho někdo znáte, pravděpodobně se teď schovává v Jukovském háji, to je jeho domov. Tak buďte opatrní. Dobrá, jdeme na to. Dobře. Ano, pane. Nevypadáš tak zle. Díky. Za co? Že jsi zůstala. Jsi moc ohleduplnej, Senty. Spal jsi se ženou Severance, pár lidem si ublížil. Ublížil jsi i mě. Nechci kandidovat na papeže. Já taky nejsem moc ohleduplná. Teď radši ne. Přijedu. Neboj. Všechno uslyšíme. Uslyšíme to. Co jsem zaslech? To nic není. Nic to není. Slyším. Nic. Do auta. Vážně do toho jdeš? Aha.
360. Vypadá to, že má namířeno na starou železniční stanici. Našli jsme Santiho, pane. Má namířeno do hor. Franku, jak to, že jste nikdy s Ester neměli děti? Ale už jsem ti to říkal. Santi byl jako moje dítě. Byl mu 16, když jsem ho zatkl. Docela ho lituju. Já bych tě za tátu nechtěl. Já taky ne, Rudy. Vypadáte fakt dobře, pánové, ale viděli jste něco? Ne, pane. Už jsou tady. Připravte se, chlapi. Nestřílet. Klid. Ne, ne, vy zůstaňte. Zůstaňte, kde jste. Počkejte, řekl jsem, ať tady zůstanete. Zůstaňte tady. Zůstaňte na místě. Touhle cestou se bude vracet. Zůstaňte. Jdeme, ty půjdeš první. Sereš mě. Ty mě sereš. Thank you.
Severenci, tady Sobejda. Jsme v horách, za váma 3-4 minuty zpátky. Tu máš, zapal mi. Ty jsi se zblázil. Ty chceš, abych byl nervózní. Zavřená. Tak nic. Vystup. Zůstaň tu a budeš žít. Šerife Sobejdo. Šerife Sobejdo, ohlašte se. Tady Sobejda, slyším tě. Tady Tomej, právě jsem viděl ve skladu videozáznam. Agno se zabil Severenc. Ne, Senty. Šerife, slyšíte mě? Opakuj to, Tomej. Severenc to napálil Agnosovi přímo do hlavy, z těsné blízkosti. Rozuměl jste? Dobře, vypořádám se s tím. Dobrá, šerife. Everenci, ozvej se, tady Sobejda. Severenci, tady šerif Sobejda, ozvej se. Severenci, tady Sobejda.
Santi! Jele sem, Santi! Nikdo ti nechce ublížit. Zahoď to! Teď ne. A co to je, zlato, zatčení? Říkám, zahoď to! Rudy, tahle sexy policajtka nás chce zatknout. Legrační, na policajtku moc nevypadá. Vypadá jako komplic. Komplic zabijáka Poldu. Zdej to, Santi! Nedělej to! Stejně mě zabije! Nech jí! Slez dolů, hochu! A nedělej! Vždycky jsem tě učil, abys vydržel až do konce, Santi. Ty mi neustoupíš, že ne, hochu? Měj se. Tak, krásná policajtko, jak se vede? Co noha? Co? Teď si na zadě ty, šerifko. Tvý konečný povýšení. Měj výčitky svědomí, Santi. Franku? To víš, že jo. Stát! Když ho zabijete, peníze nikdy nedostanete. Peníze? Peníze, co vzal Šušajnovi. A kde jsou? Kde jsou? Tam, za skálu. Tak stáli. Vyběžte po západním hřebenu. Ano, pane. A varuju tě, Santi. Ty prachy, ať tam radši jsou. Tady to je. Na třetiny to rozdělit nechcete, že ne? Žádný smlouvání, lezdám. Ah!
Mělo by se to rozdělit. To si uhod. Eddie Villanegger. A tohle je za Eddieho. Počkej, Sandy. Ani hnout. Ani hnout. Dobrá, hoši, co uměte si? Díky bohu, že jste tady. Díky bohu. Jste zatčen. Cože? Cokoliv řeknete, může být u soudu použito proti vám. Rozumíte? Hovno, kretére. O vás už se postarají jinde, severenci. Soukup, Petra Hanžlíková, Ladislav Frej, Dalimil Klapka, Alois Švehlík, Alena Procházková, David Schneider, Jan Skopeček, Pavel Rýnský, Radka Malá, Otakar Brousek mladší, Josef Nedorost, Eva Kubíková, Vít Ondračka a další. Zvuk Václav Hálek, střih Jiřina Skalská, produkce Jiří Beránek, překlad Gabriela Zadražilová, české dialogy Lucie Paulová, režie českého znění Miroslav Kubišta. Pro Intersonic vyrobilo studio Dubbing AB Barandov.